Zase jsem přišel na to, jak to teda vyřešit. A jediný, na co jsem nepřišel, je, jak neumřít hlady. Ale to uvidíme potom, s tím teďka nic nenadělám. A tady jsou čtyři páky. To znamená, že jsou tam čtyři místnosti a čtyři klíče. A já potřebuji jenom tři klíče. Naštěstí, protože když vlezu do tohohle druhého, tak se portnu tady k tomu zlýmu kostlivci, který tady hází firebally. Zabít nejde, protože když k němu přijdu a snažím se do něj seknout, tak on do mě sekne jednou, maximálně dvakrát a jsem tuhej. A když jsem se pokoušel do něj házet firebally, tak tím by teoreticky zabít šel. Jenže on tak rychle hází ty svoje, že já ho nestihnu vyvolat a hodit, aniž bych stihnul ještě navíc uhnout. Ale tady ten klíč teda nezískal. I když jsem tak trochu přišel na to, jak ho získat. A to tak, že jsem prostě tady. Tady takhle teďka musím rychle běžet. Tady ho seberu. A kdybych neumřel, tak bych proběhnul tady ke dveřím. Tady za dveřma je tlačítko na zemi. Na to, když stoupnu, tak se tyhle dveře otevřou a můžu projít. Problém je, že se u těch dveří tak v 90% zaseknu a nemůžu projít. A on mě zabije tím firebolem, než se tam stihnu vejít. Ale i tak, když to hraju tak 20krát za sebou, tak se mi dvakrát povede projít. Jenže je tam druhý problém. Tam je místnost, kde je cedule, kde je napsáno něco jako no baggage. Žádný zavazadla. A jsou tam zase zamřížovaný vrata a zase je tam takhle tlačítko, ale když si na něj stoupnu, tak se nic nestane. Myslel jsem si, že to znamená, že musím vyházet všechno z toho inventáře. Jakože abych u sebe nic neměl a pak se to odevře. Jenže to nepomohlo. Potom jsem si myslel, že tam museli teda stoupnout dva lidi. Tak jsem se sem portnul najednou se třema. Ale s těma prostě už vůbec nejde přežít tak, abych tam prošel tady mezi těma fireballama a se vším a vyzkoušel to stoupnout si na to. Tlačítko dvouma lidma. Takže tady ten klíč nezískám. Ale to není potřeba, protože potřebuji jenom tři klíče. Takže tuhle jedinou místnost nevím, jak udělat. Že já když si to načtu, tak teďka tady mám Zemana. Ten je tady u toho teleportu. A já naštěstí mám jeden fireball, který potřebuju. Počkat, tady to zhasnu, tuhle tu louč, to může šetřit. A já ho potřebuju hodit. Zrovna ho mám nabitej 50 z 50, tady je škoda, ale co se dá dělat. A já ho potřebuju hodit do tohohle teleportu takhle směrem rovně nahoru. Tak ono se to portne tady do té místnosti a letí to nahoru, ale křivě. A tam na konci je teleport, do který to ho to vlítne. A jakmile se to povede, tak ten teleport portne ten fireball ještě jednou někam a tam to střelí do zdi, kde je na zdi takový ten znak, který reaguje na světlo. A ten to všechno tady vyřeší. Klíč už mám tady schovaný, že ten jsem si tady sebral, jenom jsem nevěděl, jak se odsaď dostat. Takže, znova. Teďka to zanášelo moc nahoru, takže budu mířit trošku níž, takhle nějak. Jo, to vypadalo, že je dobrý. Jo, letí to dobře. Co je? Že by se to netrefilo. Ono se to netrefilo do toho teleportu. No tak znova, tak musím trošku. No, jsem byl moc nahoře. Musím takhle nějak. Jasný. Fireball si vem. Tak a teď ho střelit nějak takhle tady na té straně. Tak, teď poletí tamhle nahoře. On se netrefil do toho teleportu, se trefil do zdi asi. Tak teď tady budu házet firebally, dokud se tam netrefím. Ale, no. Tak, abych si to tady mohl sejfnout, abych nemusel pořád tady blbnout, že jo? Takhle. Teď to hodím tak.
No, to letí křivě teďka. To letí mimo. Musím víc doprava. To bude jaký blbě. Musím ještě víc doprava. A jo. Bum. Musím ještě takhle, takhle úplně na kraji zkusím. Ještě takhle. To se zase netrefím do teleportu. Takže ještě kousek popojdu. A teď takhle přibližně rovně. Podíváme se. No, to by mohlo. Jo. A teď se otevřou dveře. No, vidíš. Takže to je jeden klíč. To si můžu tady připravit. Tady jsou ty tři zámky. Tak, teď si to uložím. A můžu jít s dalším člověkem. To znamená třeba s Babišem půjdu... Ne, počkat. S Bělobrátkem půjdu tady do téhle místnosti. No, tady je to jednoduchý. Tady jsou světla, že jo? Takže všechny musím uhasit, respektive. Já jdu zase, to má plný inventář, to jsem měl s někým jiným, s Klausem třeba. Jo, já si to načtu a půjdu s Klausem. Tak. Takže. No a tento tady všechno pozhasíná tím, že si to veme. Ale záleží hlavně tady na té první, protože když si vemu, a zhasnu. Tak se něco stane. Tak. A tyhle ty už si vemu hlavně pro zábavu, abych měl čím svítit, případně co, abych měl co vysávat. Tak další, vždycky sebrat, zhasnout. Tak, tady si vemu ten klíč, který potřebuju. Launch. Poslední, ne, předposlední louč. A to, ten zvuk znamenal, že se tady otevřely dveře. Jenže teď je tam ta neviditelná zeď. A ta neviditelná zeď zmizí, jakmile uhasím všechny louče. Nevím, jestli všechny, nebo jenom tady tu poslední, ale prostě jakmile i tuhle tu zruším a už tady nebude žádný světlo nikde, tak ta neviditelná zeď zmizí. A už mě přestane teleportovat a já můžu normálně projít. Ono to nefunguje. Jak je to možný, kdy to fungovalo? Tak to bude něčím ještě zkomplikovanějším. Tak já jsem si myslel, že to mám vyřešený. Já mám prdlajs. Když to chci sem hodit. Tam nehodí. Pojď ještě kousek. Hoď to tam. No, nehodí. Jak to, že to tento... Jak to, že to teďka nejde? Vždyť jsem to udělal všechno stejně. Tady bude nějaký jiný fígl s těma loučema. Jenže kerej. Můžu tam dát maximálně. No. Já jsem totiž teď dělal různé věci. Třeba jsem je tam dával všechny zahasnutý. Tak to je ještě možnost. Je tam zasnutá, když to sem hodím, tak je tam furt zeď. Tak ještě zkusím je tam vrátit zhasnutý. Ale jako nevím, moc tomu nevěřím.
nebo se přepnu nejdřív na Zemana, použiju ten klíč a tady tu místnost udělám až naposled. Babiš za chvíli začne chcípat hlady. Má ještě to jabko teda. Tak, Zeman použil ten klíč. Klaus je tady uvězněný zatím a Babiš může jít do té poslední místnosti. Ta je jednoduchá. Když to jsem si o tamhle tým myslel taky. Najednou to nejde. Tak tady jenom... Tuhle už mám vyzkoušenou, že jo? Už od minule. Tady si vemu klíč. Vemu si louč. Ježíš, on je plnej. No, on jak nemá jídlo, tak mu ubejvá síla a až mu dobyde síla, tak mě to začne zabíjet. Takže já si to načtu. Pošlu tam Bělobrátka. Jo. Ten už má místo. Ten má taky jedno místo, jenom v inventáři. Ale může zahodit tady tu vyhořelou pochodeň. A může tam jít. Tak. Tady půjde, sebere ty dvě pochodně. Pak je hned zase vyhodí, takže o to nejde. Tak, sebere klíč. Pochodeň. Dojde tam k té značce. Aha, ono jich tam bude víc, takže to si veme i tuhle. To byly jediný dvě, takže jsou to dvě. Tak, takže tuhle položím u jedné značky, pod mě přejdu na druhou stranu. Tak a tady položím druhou zapálenou. Svítí málo, musím rychle proběhnout. Tamhle jsem mohl taky hodit nějakou nevypálenou. Teda vypálenou. No, takže to mám dva klíče. Druhý klíč tam můžu šoupnout. Tak, druhý šoupnu do prostředního zámku. Tak, uložím. A teď zbývá... Tady by se to mělo odevřít. Ne. To sakra je ta místnost. No to je jedno, kde je. Prostě se přepnu na Babiše. Ne. Na Klauze. Ne. Na Zemana. Ne. Na Bělobrátka. Sakra, kde je? Že bych to neměl uložený. Takže já se tam dostanu znova. A bylo tady. Jak jsem to mohl udělat? Když tohleto vezmu, tuhle pochodeň, tak se nic nestane. Musím ji zhasnout. A nechám ji tady. Proč jsi ji položil na zem? Dej ji na zeď. Dej ji na zeď. Tak. Co jsi to tady vyhodil? Svitek. Já dojdu tady k tomu světlu. Dejte mi do ruky něco. Tohle třeba. Co to je? No ten blbej klíč. Tak. A teďka. Je tady sice otevřeno. A nebo to s touhle loučí vůbec nemělo nic společného, ale tamhle z druhé strany. Jsem s někým přišel a třeba jsem tam jenom rozsvítil. To bych se divil. Rozsvítím. Teď si vemu Babiše. Zkusím něco hodit. No. Tak zeď tam furt je.
Že ty zhasni, ať tady neplejtváš zbytečně. A Babiš to tady musí pořešit, takže já si to teďka uložím. A Babiš má dost času na řešení. Musí to vyřešit. Klíč sbírat nebudu teďka, protože tady budu házet různé věci. Že když tohle to vemu, zhasnu. A zase to tam položím. Respektive pověsím. Tak taky furt je tam ta zeď. Já jsem nějak udělal, že tam ta zeď nebyla. Fireball jsem do toho určitě neházel. Tak já jsem myslel, že to mám vyřešený. Ono prdlajs. Co když si vemu do ruky svítící pochodeň? Já jenom vím, že jsem všechno pozasínal. Nebo pozbíral. A bylo vyřešeno. No tak ještě zkusím všechno takhle pozbírat a zase to tam vrátit zasnutý. A jestli to nezabere, tak zkusím hodit. Furt je tam zeď. Tak budu muset zase zjišťovat a zkoumat a zkoušet, čím to sakra bylo. Jenom doufám, že to nebylo tím, že jsem tam použil nějaký ten klíč. Do těch třech zámků, že jsem ho použil do jiného. A tím zmizel tohle, ale úplná blbost. No, tak to už je všechno, že jo, tady zas pozasínaný. Taky jsem tady chodil po celý téhle chodbě. Jestli jsem zase někde osvětlil nějakou část, jako předtím, jak jsem tam osvětlil prostředek místnosti a objevil se tam teleport. Tak zkusím hodit peníz. Ne, je to tam furt. Takže já zase musím zjišťovat, co a jak a čím to je.